Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je po poměrně dlouhé době pan docent Radim Valenčík a já ho teď vítám a přeji dobrý večer. Pane docente, slyšíme se? Slyšíme, dobrý večer všem. Vy jste znám a dělal jste u nás analýzy. Naposledy jsme dělali ty analýzy před volbama a ono se to ukázalo, že ten slepenec opravdu zahýbal s tou normální, řekl bych, politickou scénou. Jak hodnotíte výsledky voleb a co to bude pro nás znamenat? To je jak jenom na úvod. No tak po slově špatných zpráv se zpravidla popravují, že jo? Takže to není dobrý to, co budu říkat, ale ty volby nedopadly dobře. Nedopadly dobře, protože tam bylo i trošinku smůly. Tam byly tři strany, které byly na pokraji vstupu do parlamentu, to znamená sociální demokracie, komunisté tradičně a i Šlachta mohl se tam dostat, bylo to o kousek. Bohužel se tam nedostala ani jedna z těchto stran, stačilo by, aby tam byla jedna a situace by byla úplně jiná. Jo? Stačí si to propočítat. Ano. Takže tam byla velká smůla, když se říká, že se ta opozice, která se opírá o pochopení toho, že naše země je rabovaná, takže se není schopna dát dohromady, no pochopitelně, protože těch pět stran, které byly slepeny a dostali se do parlamentu, byly slepeny přece lepidlem, který není domácí provenience. To je, oni si říkají, nebo se jim říká pěti koalice, ale to je pátá kolona, že jo, ta nemá vůbec z moci generovanou v naší zemi, ze zájmy naší země nic společného, což se brzy všichni přesvědčíme. Je to pravda, protože oni v podstatě až na takové rozdíly, které si rychle urovnali viz pan Jurečka s tím manželství pro všechny, jak rychle z toho vycouval, tak v podstatě táhnou za jeden pro vás. A já mám obavy, a nejenom já, že nás povedou do toho totálního otrectví s kratkou. Ano. Já se domnívám, že ti analytici, kteří říkají, že to je naprosto nesourodá koalice, že to vydrží krátkou dobu, tak se pletou. To je koalice, kdy nemám vůle jiné, než Limáti má. Oni jsou poplatní těm, která z Nýmandu udělala celebrity. A té budou sloužit a budou schopni překonat jakékoliv rozpory mezi sebou a budou hrát cizí hru, protože v naší zemi je pořád ještě co rabovat a navíc se teďka tady hraje ještě jedna nebezpečná válka vtažení naší země do velké války, do války na celé linii styku mezi Evropskou unií, teda mezi NATO a Ruskem na evropské linii. To je strašně nebezpečné. Takže musíme se připravit teďka na to opírat se o rozum, pochopit, že toto je hlavní téma, že každý neseme zodpovědnost za to, abychom, teď už se dá říct dokonce, abychom přežili. Abychom přežili, přesně, tak já z toho mám taky strach. K tomu si ještě ale dostaneme na tu geopolitiku, ale druhá věc, já ze začátku, když jsem slyšel takové ty názorové rozdíly, vystoupení paní Olgy Richterové, že jsou pro Piráty některá jména nepřijatelná, co se týče ministerských adeptů, tak najednou to tak jsem jim taky dával tak dva roky. Ale pak jsem si uvědomil přesně to, co říkáte, jednu věc. Oni slouží všichni cizímu pánovi, a jakmile dostali příkaz nehádat se, tak oni tam vydrží ty čtyři roky. Bohužel, co to s náma se zemí vyvede, jestli budeme ještě vůbec jako suverénní země existovat, to nikdo neví. Myslíte si, že nám to nehrozí, tohle, pane docente? No, tady hrozí obrovská rizika. Já bych tady ocitoval klasika. Jeden z lidí, kteří znali logiku globálních konfliktů, napsal práci v roce 1960, jmenovalo se to Strategie konfliktu, byl to Američan, poradce McNavary i Kennedyho a sehrál nesmírně důležitou roli v tom, aby ta karibská krize, kterou my si oba dva pamatujeme, nepřerostla v horký konflikt. Ano. Dával doporučení, která umožnila, aby ty dvě strany obnovily komunikaci, protože to on považoval za nejdůležitější. Tak on píše, jeden z příkladů, jak může dojít k válce, tak píše toto, dovolím si výjimečně citovat.
stojíte, dostal Nobelovu cenu mimo jiné také. Mm-hmm. Stojíte na pokraji útesu, připoutaný řetězem k někomu druhému. Budete volný a jeden z vás dostane velkou cenu, jakmile se druhý vzdá. Jak přesvědčit toho druhého, aby se vzdál, když máte pouze jedinou metodu? Hrozit, že ho zhodíte z útesu, což znamená zkázu pro oba. Odpověď. Začnete tancovat blíž a blíž k okraji. Jo, jste k sobě připoutaní. Nemusíte ho tím nutně přesvědčit, že ho dáte udělat něco naprosto iracionálního, jako že svrhnete jeho i sebe z útesu. Stačí druhého jen přesvědčit, že jste připraveni přijmout vyšší riziko spočívající v možnosti neumyslného pádu z útesu. Ano, ano. Pokud to dokážete, vyhráváte. Teď pozor, on to interpretoval takto. On se domníval, že Rusko je v té horší situaci, nebo Sovětský svaz tehdy, a že ono bude schopno, nést větší riziko a teďka odsud odvozoval doporučení, jak to udělat, aby k válce přece jenom nedošlo. Jo? Komunikovat a komunikovat. Ale teďka, když se podíváme, co se děje, tak na pokraji toho útesu blíž a blíž tančí ta druhá strana. Ta posílá lodě do Černého moře. Ta zvyšuje počet jednotek na ukrajinských hranicích a na běloruských a v Pobaltí. Ta přisouvá jaderné zbraně blíž a blíž k Rusku. To přece není Rusko, kdo by vyhrocoval tu situaci, protože samozřejmě ta strana je ve velkých problémech a to dělá vždycky ten, kdo je ve velkých problémech. A ono se může stát, proto riziko pádu z toho útesu je velké, že opravdu potom oba dva spadnou. Je škoda, že si to ti, kteří dneska designují tu globální politiku, neuvědomují a jsme ve velmi nebezpečné situaci. Ono tam ale máme dalšího hráče, on na tom útesu stojí ještě jeden a já nevím, jestli je připoutaný anebo jestli je volný. A to je Čína, která je velkým hráčem v té geopolitické situaci. Co Čína v tom? To je složitá hra. Štefec teďka napsal k tomu velikou analýzu, že je potřeba neutralizovat Čínu, pakliže se má vyvolat konflikt na evropské linii styku NATO a Ruska. Ano. Tam jde o to, Čína je si nepochybně vědomá, že kdyby skončilo Rusko, tak v tu chvíli ona ještě dost dlouhou dobu nebude v situaci, kdyby byla schopna čelit zničení ze strany Spojených států. Čili ona má jedinou šanci se tvářit a patrně i být připravena na to, demonstrovat sílu a připravenost být spojencem Ruska, třeba i tím, že by zahájila operace na východě, které by eliminovaly americké zájmy, což je Tchaj-wan, případně i Vietnam, případně Filipíny, případně Japonsko. Jo, to ona by patrně se pustila do těchto hrátek, no ale v tom chvíli už přerůstá ten konflikt do globálního jaderného konfliktu. Ano, proto ano. Já se divím těm, kteří vůbec připustili, že vznikla taková tu situace. To jsou lidé naprosto nezodpovědní. A pokud se týká naší páté kolony, teda pardon, pěti koalice, tak ona dělá, jako by si to vůbec neuvědomovala, že se tančí na pokraji útesu. Jako kdyby to neexistovalo. Oni řeknou, patříme na západ. Chápete, co to je za blbost? No, no, chápu. Malá země má jedinou šanci obstát v říčce velmoci, který na ní kašlou, který pustí k vodě, jak nás pustila Amerika po okupaci Sovětským svazem. Těch příkladů bychom mohli uvést, pokud se týká všech zemí, Maďarsko taky pustili k vodě a podobně. Tak malá země má jedině šanci, když rozehrává politiku všech azimutů, čili snaží se udržovat se s podobnými zeměmi velmi blízké vztahy a rovnoprávnou politiku, Japán, Typán, jak říkal Mahler, ve vztahu k silným zemím. Jo, to tak se chová normální země. Když řekneme, patříme na západ, takže se máme chovat jenom, jak oni pískají, aby jsme tancovali. Tím prostě tu zemi okrádáte a přivádíte na pokraj katastrofy. Oni si to vyložili prostě takhle. Oni když říkají, patříme na západ, tak říkají, patříme západu. No proč patříme západu? Protože je koupili a oni nás prodali. Ano. Takhle je potřeba říkat, toto je reálná situace. Ano, oni vůbec neuvažují a právě proto jim vadí tolika jim vadí prezident Miloš Zeman, protože ten tohleto samozřejmě jako velký politický hráč moc dobře ví. A na to, i přesto, že je na tom fyzicky špatně, že je nemocný, i když teďka jsem viděl, že se opravdu trošičku zlepšil, ne trošičku, hodně zlepšil,
tak ono mu to myslí a on přesně tohle to ví. Proto oni teď na něj vyvíjejí už strašně dlouhou dobu tlak a ten Tajtrlik vystrčil, vyšel s tím, že aktivují ten článek 66 ústavy, který byl vytvořen jenom proto, aby těžce nemocného po mrtvici neschopného prezidenta Ludvíka Svobodu, aby mohli vyměnit někým jiným, že jo, Husákem potom. Tak co říkáte na tyhle ty snahy aktivovat ten článek a zbavit prezidenta, v podstatě se jedná o impeachment? No, já jsem to s nadsázkou popsal tak, že experimentálně se ukázalo, když jsem měl na mysli Zemana Vystrčila, že propitej mozek funguje lépe než mozek, který se zaprodal současné globální moci. Napsal jsem to dokonce na své stránky ještě o něco drsněji, ale tak to je. Oni z toho slouhovství moci zblbli tak, že oni by měli být zbaveni své právnosti. Jo? Oni nevnímají, co se ve světě děje. Uvedu příklad. No, prosazovat v současné době Lipavského na post ministra zahraničí, no to je prostě šílenství. Protože proč ho tam za každou chcou? To není nápad Pirátů. To je přece úkol, který dostali, protože Lipavský je naprosto zaprodaný konjunkturalista, který jednak až půjde na věc a bude mít možnost jako ministr zahraničí přispět k vyvolání války, tak on nebude mít zábrany. On je tak primitivní, že prostě tady poslouží klidně tomu, že si to vezme na svědomí. Většina lidí na tohle by neměla žaludek. Oni ho dlouho připravovali, dlouho vybrali, on nemá ani plnohodnotný vzdělání, ten člověk. Nemá, já vím. Navíc, on velmi tvrdě vystartoval proti Izraeli. Jo? A proč? Protože Izrael má projekt, on se taky cítí ohrožen, ví, že musí vzdorovat velkým rizikům a potřebuje spolupráci menších zemí, aby si globální velmoci nerozehrávali svoje hry, jejich by mohl být obětí. No a toto napadne ten Lipavský, toto napadne, to, co je pro nás mimořádně cenný. No to ten Zeman má řádově více rozumu, on sobě nemá žádnou židovskou krev, ale ví, že dneska pro nás spolupráce s Izraelem je klíčová. A já vůbec nechápu, ta koalice se u mě velmi zhodila, že vůbec připustila to, že tuhle situaci vyhrotí. Tady měla stáhnout odsaz mezi nohy a říct, dobře, tak my tam dočasně dáme toho Fialu, bude mít dva rezorty, zahraničí a předsedu vlády, to spolu může jít, jo? Jak to nabízel Zeman, teď kam až ten Zeman mohl jít? No, já nechci prostě demonstrativně zkazit vztahy s Izraelem, rozbít tu snahu zachránit svět před velkou krizi a nechci tam člověka, který bude do tohoto tlačený, protože to vím, že do tohoto bude tlačený. A zareagovali takto. No tak já si myslím, že ta vláda představuje veliké bezpečnostní riziko a asi zpravodajské služby toto riziko nikoliv, aby nás před ním rizikem chránili, ale funguje jako filiálka toho, kdo toto nás má strhnout ještě do většího rizika. No, tancujeme na kraji té propasti. Je to... Teda respektive my ne. My jsme do toho tance vtažení. Ano, tancují o víni a my jsme do toho tance vtažení. Co by ale nastalo, teď mi řekněte, pane docente, co by nastalo, já jsem totiž přesvědčený o tom, že ti piráti toho Lipavského, který je opravdu dlouhodobě připravovaný, co si budeme povídat, teď víme, co to je zač piráti, proč vznikli, tak že ho tam budou protlačovat a jak znám Miloše Zemana, tak on se, když se on se taky dokáže zabejčit a nebude jmenovat tu vládu. Co bude potom následovat? A vůbec chce ta vláda toho Petra Fialy jít co nejdříve vládnout? A nebo nechává ten problém s tím klasickým podzimním a zimním covidem vyžrat Andreje Babiše? Mně to připadá... Oni o té vládě prahnou a mají tu za úkol se k ní co nejdříve dostat, protože podle mě první velký provokace vůči Rusku se připravují poměrně brzo. Ale na druhé straně Zeman samozřejmě může říct, že pokud že to byla minimální podmínka, kterou měl, že prostě tohoto člověka tam opravdu nemůže dát a nemůže ho tam dát nikdo svéprávnej, tam takového člověka jako ministra zahraničí, který je i vizitkou země, dát nemůže. A že prostě, když někdo mu nepředá sestavu vlády, která neobsahuje toto jméno, ať to vyřeší jakýmkoliv způsobem, tak tu vládu jmenovat prostě nebude.
ani nepověří, jo, sestavení vlády. A v tu chvíli můžou se ho pokusit zbavit své právnosti, v tu chvíli začne velká veřejná diskuze o tom, jestli Zemanův požadavek svědčí o tom, že pozbyl rozumu, nebo odmítnutí tohoto požadavku svědčí o tom, že ti druzí pozbyli rozumu. Ano. Bude velká diskuze k tomuto. A teď pozor, teď se ukáže, kolik lidí je tady zblblejch a vidí jenom to kový nebezpečí a demonstrují za to a já nevím co a roušky jsou pro ně, že je vraždě a tady tohle. A kolik bude schopno vědět, že jsou taky jiné problémy, na kterých závisí naše přežití. Zda se uvidí, zda ti lidé jsou schopni, protože se využívá toho, že jsme oslabeni tím, že třeba celá oslava nebo připomenutí listopadu ze strany těch opozičních sil proběhlo jenom pod hlavičkou covidu. To je taky, to svědčí o určité ztrátě soudnosti. Tak buď to ti lidé pochopí, že se tady hraje jiná velká hra a že ta covidová hra jenom překrývá, že byla načasována a byl její štěpena opozice a pak neprojde tohle svinstvo. A nebo je to velké množství lidí natolik zblblé, že i tohle svinstvo projde a zbaví ho Zemana své právnosti a udělají sebevražedný krok. Ano, to je přesně ono. Teď se to, pane docente, popsal přesně tak, jak si to myslím, protože opravdu ten svět se řítí do velké katastrofy a dokonce to nevylučuje obě strany, to znamená jak americká, tak ruská strana. V podstatě říkají, že tato provokace, která už přerůstá v agresi, vojenskou agresi, tak je nejvážnější za posledních 15-20 let a že to opravdu hrozí. A proto je Vladimír Putin varoval, že tam mají stanovenou červenou linii a jakmile to překročí, takže se Rusko bude muset zachovat právě proti tomu. Jak vidíte v podstatě tu provokaci Američanů, když tam svý silný váleční loďstvo posílají do Černého moře, to znamená do, já bych nazval, už jsem to někde četl, ne, já jsem to někde četl, že Černé moře je pod břiškem Ruska. Tak oni tam jdou na velmi citlivé místo. Vy jste řekl, že to je největší nebezpečí za posledních 20 let, ne za posledních 20 let, za posledních 60 let téměř, jo, protože brzy bude výročí karibské krize. Ano, to je dobité. Já si pamatuju, že jsem byl tehdy mladý kluk, teda malý kluk dokonce, nebylo mě ani 10 let, ale my jsme v rádiu sledovali ten vývoj událostí a tam to bylo přesně tehdy popsáno, všechno to, co bylo ku podivu to rádio, protože všichni měli strach, tak mluvilo pravdu. A tam to ale přece začalo tím, že existovala tři uskupení, to bylo NATO, SEATO a CENTO, nebo jak se to jmenovalo, ano, že jo? Správně, ano. A tehdy Američané připravovali rozmístění raket v Turecku, což je dál sice než Střední moře, nebo je to blízko Středního, teda Černého moře, pardon, ale do Moskvy je to kousek. A tehdy, protože se tím cítilo Sovětský svaz velmi ohrožený, tak tehdy začal budovat leteckou základnu a posléze raketovou základnu na Kubě, že jo, sestřelili tam jeden špionážní letoun, ale Američané už měli informaci, že se tam ta raketová základna s jadernými zbraněmi, která by byla schopna těmi raketami, které tam byly instalovány, zasáhnout v podstatě celou Floridu a okolí. Což samozřejmě znamenalo pro Ameriku ohrožení, na které oni zvykli nebyli, takže se snažili zablokovat, udělali nábořní embargo Kuby. Sovětský svaz na to reagoval tak, že poslal na ochranu těch konvojů, které měli tam dovést ty rakety, tak tam poslal ponorky s jadernými torpédy, připravený, že v případě, že by napadly konvoje, tak ty ponorky budou torpédovat ty jejich lodě. Tam jsme byli krůček od války. Dneska je to riziko možná ještě větší, protože ta druhá strana, tam se tehdy, dejme tomu, Spojené státy bránili tomu, aby nebezpečí jejich ohrožení bylo srovnatelné s tím nebezpečím ohrožení Ruska. Nakonec se to domluvilo tak, přes ten kanadský kanál a jinými cestami, právě tam ten Schelling radil tomu Navarovi, což byl tehdy poměrně mladý kluk, tomu bylo 38 let, jestli se nepletu.
tak jak to riziko snižovat, že je potřeba najít ty komunikační kanály, proto taky on už měl předtím připravenou přes tu teorii her, tu teorii setkání. Tím se podařilo, že se nakonec domluvilo, že Američani tam nerozmístí v Turecku ty jaderné zbraně s raketami a Sovětský svaz nerozmístí ty rakety s jadernými hlavicemi na Kubě. A sklidnilo se a nastávalo poměrně velmi takové příznivé období, kde se řeklo, že budeme soutěžit o ten kosmos a o ten vesmír a byla to najednou krásná doba, která vrcholila těmi tou druhou polovinou 60. let, kdy potom došlo zase k tragédii. Ale dneska jsme v horší situaci, protože to není, tady přece jsou vyzbrojené americké lodě raketami do letu až do Moskvy jadernými zbraněmi, které jsou v Černém moři. Jo, tady ta situace a to ohrožení toho Ruska se stupňuje, čili tady je jasné, kdo k tomu útesu se přiblíží, kdo k tomu útesu přiblížuje a to se přihlišuje vždycky větší šílenec. Ten Šelík v té své knížce mimo jiné říká, že na jedné straně můžeme považovat Mussoliniho, Stalina a Hitlera za šílence, ale jsou to šílenci odlišného typu, který v některých věcech jednají racionálně a z toho potom vyvozuje některé své závěry. Tady tohle je šílenství, které asi ani ten Schelling netušil. Jo? Ten, kdyby tam přišel do těch, co designují tu politiku, myslím si ani, že to není Bílý dům, tak prostě jim nafackuje. Tak jenom malou připomínku, oni těch Američani v tom Turecku už ty jaderné zbraně měli a nikdy nestáhli. Právě proto čelil Nikita Chruščov na tom dalším sjezdu veliké kritice, protože on stáhnul ty rakety, které měl na Kubě, ale Američani z toho Turecka ty rakety nikdy nestáhli. A navíc on se dostal... Já vím, ale bylo to omezený. Jo? Tam byl ten ústupek. Už tam nedávali další. Byl významný. On Kennedy už tam přestal posílat další. Tam bylo v plánu ještě další na základny vybudovat a už tam přestal. Ale ta základna, která tam byla, tak byla. No, ale on, tam byly rakety s poměrně krátkým doletem. Jo? Ty neohrožovaly most. Tak ono v podstatě teď už Američani vyhrožují a jsou to šílenci. Já si nepamatuju na jméno toho, byl to nějaký námořní admirál, který tvrdil, že když se vojenské válečné loďstvo dostane do Černého moře, což jako k tomu Rusové nemůžou zabránit, takže jsou jedním mohutným úderem schopni zlikvidovat kompletně celou obranu Ruska. Natož, co říkáte na to, že Rusové odpověděli tím, že jim ukázali, co všechno dovedou, a sestřelili svůj vlastní starý a nepoužívaný satelit. No tak ten, kdo se brání, tak potřebuje demonstrovat sílu, aby zabránil zničujícímu konfliktu. Jo? Čili on potřebuje ukázat, že je schopen účinně odpovědět. Jo? Proto se předvádějou, proto Rusové předvádějou ty supersonické zbraně a další věci. Já si myslím, že po té technické stránce jsou schopni odpovědět velmi účinně a že spousta těch generálů jsou prostě zelený mozky toho nejhoršího typu. Ale tam ještě jedna věc zajímavá. Mně se ta Štefecová analýza jako velmi líbila, taky jsem ji na tom svém blogu pochválil a měl jsem k ní pár připomínek a já se domnívám, že přece jenom ještě se tam hraje jedna hra, kterou já jsem v diskuzích mezi námi, co takhle spolu si píšeme mailem, tak se mi říkala, mě překvapilo, že na to nikdo dostatečně nezareagoval, že to může mít ještě jiné vysvětlení. Prostě ti, co designují politiku Spojených států nebo toho Deep Stateu, protože ten ovládá Spojené státy významněji než Bidenova administrativa, která se chová dokonce, bych řekl, mnohem lépe, než bych bývale čekal. Jo? Biden spíše se chová velmi racionálně a zodpovědně. Tak ti, co tam reálně vládnou, tak oni zjistili, že porazit Putina přes ty liberálně demokratické síly nejde, protože ty nemají žádný kredit, o nich se ví, že jsou koupeny, nemají žádný program do budoucna, kromě nějakých takových těch levných hesel a přes ty nějaká protiváha
přes lidi typu Navalnýho, který označili knihovnu tady na Strahovském klášteře v tom slavném videu za Putinovo vybavení Putinova sídla, takže přes tady tyhle to neprojde. Ale pozor, oni jsou ochotní, aby ten Putin byl svržený jestřábama a už se o to jednou pokusili, když iniciovali zavraždění Němcova a následně z toho obvinili Putina a zahájili rozsáhlý akce proti Rusku. A bylo to připraveno tak, že Putina sejmou jestřábové, kteří tam taky jsou. Jo? Nemyslím tím přímo osobně Šojgu, ale ty kliky, které v té armádě jsou. Putin tomu čelil tehdy tak, že udělal několik cvičení, kde je zaměstnal jinýma úkolama, aby neměli čas domlouvat nějaký kulišárny. Ale tam je i spolupráce amerických a ruských jestřábů, taky to je potřeba taky vědět. Ano, to se taky ví, tohleto, ale na druhou stranu já jsem přesvědčený o tom, že ministr obrany Sergej Šojgu, takže to je člověk, který Putinovi určitě po krku nepůjde, naopak. No, dítě, já jsem řekl, že jeho se to netýká, ale tam jsou hlubší struktury, tam je spousta horkých hlav. Protože nezapomínejme, že když někdo systematicky to Rusko uráží, tak to vyvolává i určitou psychickou odpověď u řady lidí, i třeba generačně mladších, kteří se cítí být hanobení a kteří můžou mít potom radikálnější názory, než tam jsou, kteří ano. Mají nějakou životní zkušenost. Ty tam jsou, ale ono tady, pane docente, je ještě jeden problém. Oni tady zkoušeli to, protože tam si je známá a teď už je podepsaná svazová spolupráce mezi Ruskou federací a Běloruskem ve všech oblastech, tak tam přece pro ruské tajné služby objevili pokus o zavraždění z Lukašenka a násilné převzetí moci v Bělorusku, v podstatě o puč. Takže tam teďka zase je tlak z Polska. Nemůže tam vypuknout ten konflikt, že my jsme se sousedili na Černé moře, ale nemůže ten konflikt eventuálně vypuknout právě v Bělorusku? To je jedna z možností. Ten Štefec popisuje velmi přesně, kde všude to může vypuknout, protože když někdo rozehrává tuhle hru, tak si otevírá více přístupových cest ke konfliktu, že jo? A proto já si myslím, že je velmi rozumný ten dopis Miloše Zemana polskému prezidentovi, jestli jste ho četl, že ten je geniální. Jo? To je, prostě on nabízí, že aby se Polsko uchránilo před tou vlnou migrantů, takže tam pomůže i naší armádou, protože jsou to naše společné hranice. Jo? A čili tím říká, nenechejte se vyprovokovat, my jsme tady v tomto s váma a prostě musíme se před válkou vedenou migračními vlnami, ať je motivovaná jakkoliv, se musíme bránit, aby hlavně ta válka potom nepřerostla třeba v mnohem horší válku. Že jo? A teď jsme u toho dalšího problému, pane docente. My jsme se tady spolu už několikrát v minulosti bavili o velmi významném prvku v evropské politice a to bylo Vyšekrátská čtyřka a vy jste tehdy říkal, že byste přivítal, kdyby se to v podstatě rozšířilo o další státy, tak jste to nazval austrijským prostorem. A mě by teďka ale zajímalo váš názor na to, co s V4, když vím, do toho evidentně hází vidle Slovensko, které už je totálně stejně jako my na cestě do evropské řitě. A teďka budeme mít další vládu, která bude v podstatě torpédovat veškeré snahy V4 bránit se těm nesmyslům z Evropské unie. Jak vidíte budoucnost V4? No tak já, pro mě to byla vždycky V4 plus 2. Já jsem tam vždycky sebe řadil Rakousko, protože s tím jsme bytostně spjatí. Já jako Brňák samozřejmě mám ještě k tomu blíž, k té Vídni, původně Brňák, jo, většinu života žiju v Praze. A potom tam patří Slovinsko, které nám nesmírně blízko už tím, že má vlajku skoro stejnou jako Slovensko a stejně se jmenuje a
že používá háčky jako my a já tu zemi mám strašně rád. A teďka tahle skupina zemí, kterou spojuje třeba i prožitá zkušenost, že byli většinou součástí Sovětského svazu s výjimkou tedy toho Rakouska, kterou ale spojuje, to Rakousko bylo neutrální, dělalo vždycky politiku všech azimutů a tak dále, čili ta historická zkušenost i tady je velmi podobná. Část Rakouska byla po válce poměrně dost dlouho sovětskou okupační zónou, včetně Vídně, že? Ano, ano. Tak tento region k sobě patří. To je, a je to krásný region, já ho mám celý rád. Není náhodou, že je pod takovým tlakem. Vždyť to, co se stalo v Rakousku, je přece bezprecedentní. Nejoblíbenější premiér a nejschopnější premiér. Já jsem vždycky říkal, na kurce jsou všichni krátky. Tak byl sejmut bezprecedentním způsobem na základě prostě nepravdivého udání, neprověřeného, které se dneska ukazuje, že bylo vylhané a bylo ze zahraničí implantováno do Rakouska. Tak ho prostě sundali z pozice premiéra. A současně je tam podpora těch skupin prostřednictvím vlivových sítí a poskytování inside informací, které mají vyvolat deviantní formy chování z hlediska šíření koronaviru ještě větší než u nás. Jo? A je pod obrovským tlakem Rakousko. My jsme také pod obrovským tlakem. Týká se to i dalších zemí, samozřejmě malinkého Slovinska, které má své problémy, protože úplně nezvládlo tu výchozí fázi transformace. Takže je teďka na těch lidech, a tyhle lidi patří k sobě, všichni, i včetně Poláků, se kterými máme někdy třeba problematické vztahy, ale zase teď jsem si našel na YouTube něco, co bylo v polštině, tak jsem se na to díval a já nemám problém jenom od poslechu té polštině rozumět, kdyby jsme měli společný televizní kanál Polsko-Slovensko a Polsko-Slovensko a Česko, tak by jedna televize obsáhla všechny tyhle tři regiony a za 3 měsíce by nikdo nepoznal, v jakou řeči se tam mluví, ty jazyky jsou skutečně blízké. Polsko je kromě toho také zemí, která natočila na bázi českého scénáře nebo námětu natočila film Sex mise, což já považuji za nejlepší odbojový film proti totalitním režimům jakýmkoliv. Ano, ano, ano. A my k ní máme blízko a já si myslím, že my tu V4+2 uhájíme. Přes všechny ty tlaky, které jdou proti ní, ona je budoucností. No, já bych rád sdílel váš optimismus, ale na druhou stranu, když vidím to, co dělá teď proti V4 prezidentka Slovenska Čaputová a především designovaný premiér Heger, tak z toho mám v podstatě osypky. A navíc, jak jste zmínil, to bezprecedentní svinstvo, co udělali s Kurcem, tak jinak pro ty, to není němčinář Kurce krátký, jo? Jako v překladu. Tak proto ta slovní hříčka, že na Kurce jsou všichni krátký. Tak tam bylo jasně vidět, pane docente, a to je moje otázka, že ten deep state, který ovládá Evropu stejně jako Spojené státy, že má takovou sílu, že v podstatě může likvidovat každého, kdo je nebezpečný pro jeho plány a kdo je ohrožuje. Protože Kurz byl zvolen ohromnou většinou. A namísto toho, aby Rakušané milionovými demonstracemi protestovali proti tomu, co udělali s jejich premiérem, tak protestují proti covidu, protože, ale já jsem rád, že tam protestují, tam bylo podle některých informací 350 až 500 tisíc lidí po celém Rakousku, takže to byla masivní demonstrace. Tak to je jenom proto, že oni přes ten covid, který vůbec nespochybňují, tak oni chtějí zadupat svobodomyslnost Rakušanů do země stejně jako nás, ostatních států v Evropské unii. Jak vy to vidíte, tohleto? No to je ta podstata hry. Vy jste to přímo řekl, že se podařilo. To já považuji za největší neštěstí a nevím, jestli se tomu dalo zabránit. Byla to skvěle připravená akce. Ti, co to dělali, tak rozhodně nejsou
hloupí slohové, mě to opravdu připomíná toho Dustina Hoffmana v tom filmu Vrtěti psem. Oni prostě dokázali jednu věc. Ten covid se chová nestandardně. Možná, že měli nějaké informace o tom, že ten průběh té epidemie bude odlišný od toho, jak se to původně očekávalo. Že na jedné straně ty přímo škody ve smyslu obětí se budou týkat spíše starších lidí, čili to už dá možnost to udělat z toho mezigenerační problém, a že nebudou zase tak velký, ale že se ta bude velmi dlouho udržovat. Já si myslím, že to mohlo být tím laboratorním chováním víru, který byl zkoumán, tak bylo zjištěno. Já si myslím, že ten jeho základ není uměle vytvořen, protože tak něco stabilního se nedá dneska ještě uměle vytvořit, ale o to nejde. A oni rozehráli tady tuhle hru. Demonstrativně ukážeme, že se na tom chcou nabalíkovat farmaceutické firmy. No. Demonstrativně ukážeme, že ten covid chceme zneužít k omezení svobodných styků mezi lidma, k tomu, aby lidé mohli komunikovat, stýkat se a podobně. A současně pošleme inside informace, že toto je hlavní boj za svobodu. Hlavní a jediný. Ti, co to sežerou a vezmou to, že to je hlavní a jediný boj, tak v tuto chvíli, a teď je budeme ještě diskriminovat, budeme je lehce pronásledovat, aby jsme je stmelili a vytvoříme velmi silný hnutí tohoto typu. Občas do nich ještě někde střelíme, jako v tom Nizozemí, teda nad hlavu. Tak vytvoříme velmi silný, a oni se zapouštějí, zabejčejí, budou to dělat jako jedinou frontu a současně budou dělat dvě věci. Budou navrhovat věci takové, aby se ta epidemie co nejvíc udržovala, protože budou vyzývat vlastně k excesům, který umožní, aby ta epidemie přetrvávala, a současně rozštěpí ten odpor a budou část toho odporu diskreditovat. K tomu došlo. A my v této situaci prosadíme ty největší prasárny, o který jde v té globální politice. Jo, já to vidím tak. Já to vidím taky tak. Navíc, já když jsem asi před 6 nebo 7 lety dokonce dělal pořad, kde jsem si získával informace o plánech Deep State, bylo to už v té agendě H21, ono to bylo toho těch materiálů především na amerických alternativních webech bylo v té době hodně, tak tam jsem tvrdil jednu věc a všichni mi, většina lidí mi říkala, že jsem blázen, konspirátor a tak dále, kde jsem říkal, že oni budou dělat opatření, a to jsem zdaleka nevěděl o covidu, že rozeštvou lidi mezi sebou tak, že to začne přerůstat v mnoha případech do občanské války. Oni v tom Nizozemsku ze začátku, pane docente, stříleli nad hlavy, ale potom podle vyjádření policejního prezidenta Nizozemska jim šlo o život, tak začali střílet do toho davu. A jsou tam zranění, zatím nejsou hlášeni žádní mrtví. Takže to je poprvé v moderních dějinách, tedy za posledních 30 let, kdy se střílelo do lidí. A tohleto je pro mě něco tak zásadního, takže já jsem tvrdil včera v pořadu, že aby měli lidi šanci se vypořádat se s těmi kolaborujícími zločineckými vládami a jejich snahy o zničení, tak se musí k lidu všech evropských států přidat i ozbrojené síly. Vláda nemá jinou moc než ozbrojené síly. A pokud se nepřidají ozbrojené síly, tak všelijaké milionové protesty nic nezmohou. Jak to vidíte vy, pane docente? Já začnu žertem, jo? My jsme jednou seděli a povídali jsme si o tom, jak řešit problémy, a mě napadlo, že jsem řekl, víte, hlavní chyba byla připravovat revoluci kdysi v tom 17. roce, protože to je, nebo ve Francii, to je hrozně drahá. To je strašně moc obětí, pak ti, co vyhrají, tak se mezi sebou vzájemně likvidují, že jo? Když se ta společnost dostane z krize, to taky trvá dlouho. Takový vojenský převrat je mnohem lepší, že jo? To je rychlý, těch mrtvých není příliš, většinou jsou ti, co jsou za to riziko placení, že jo? A ta společnost velmi rychle začne fungovat. Myslel jsem to opravdu žertem. Jo? Navíc teda problém naší země je, že tady není, kdo by ten převrat udělal. No, není. Ta armáda tady není v té, v
tom, aby obsadila všechny komunikační punkty a takhle, že jo. To ani kdybychom stáhli, tak jak to bylo za času těch převratů na Iberském poloostrově v Portugalsku a v Španělsku, tam to vlastně dělali ty stažené síly z těch kolonií, ano, že jo. Ano, tak ano. Kdybychom ty naše zahraniční mise stáhli, tak stejně na to ta armáda nebude mít nejenom tu schopnost to udělat, ale ani tu ten potenciál. Já si myslím, že tady to jde křížmo přes všechny vrstvy společnosti. Já jsem k tomu ještě chtěl říct jednu věc, proč je ten Deep State tak silný. Mě pozitivně překvapilo, když jsem v nedávném rozhovoru v Parlamentních listech se odvolal na svůj 4 roky starý článek, nebo víc než 4,5 roku, téměř už 5 let starý článek z dubna 2019, tedy 2017, pardon, jsem nazval před Jihlavou, protože v Jihlavě bylo takové setkání intelektuálů. Byl jsem tam, viděl jsem tam, byli jsme tam. No a já jsem ten příspěvek nazval nějak o současné globální moci. A když jsem se na něj odkázal s uvedením toho, proč ho považuji za aktuální, opravdu se mě nepodařilo napsat lepší. Já jsem několikrát se to pokoušel napsat lépe a nevyznělo to tak, prostě někdy se to člověku podaří. Tak on měl 2000 stažení, jo, nedávno poměrně, jo. To znamená, že nějaký to poselství má a ta moc vlastně vznikla srostly dva typy těch struktur, které se snaží ovládat společnost. Na jedné straně ty, které jsou založeny na majetku a přeměně majetku ve výsady a v segregování společnosti, aby si ti, co jsou nositelem těch největších majetků, mohli dělat, co chtěli a kohokoliv koupit. A potom struktur založených na vzájemným krytí porušování obecně přijatých zásad, protože to jsou zase ti, kteří, aby se k těm majetkům dostali, když je neměli, tak musí krást tím nejneomalenějším způsobem, ale tím, že na sebe něco vědí, tak se musí vzájemně krýt a prosazovat. A ty historicky vznikly struktury majetkových elit s těma ale agresivníma, tak srostly a samozřejmě byly kontaminovány tou agresivitou ztráty jakýchkoliv zábran a vydírat všechny tím, že na ně něco věděli. Ta současná moc je na tom založená. Piráti se chovají tak, jak se chovají, protože jsou všichni dosažení tak, aby byli snadno manipulovatelní a vydíratelní. Jo? Ano. Ta moc je obrovská, protože k tomu přistupuje moc dosazená do mediálního mainstreamu stejným způsobem, do zpravodajských služeb, do finančních struktur a do vrcholných právních struktur, nejenom v naší zemi. To, že se vynášejí usnesení právních, na kterýma člověk teda zůstává mu rozum stát, tak to je tím, jak je ta globální moc systematicky pracuje na své pozici. Má to jeden problém, že ta ekonomika přestala být kapitalistickou. Kapitalistickou v tom smyslu, že přestala být založena na konkurenci mezi firmami, kdo jakou inovací přijde. To končí právě v těchto letech, posledních asi 5, je zcela zjevné, že můžete přijít jakoukoliv inovací, být lepší než druhý, jakkoliv více technologicky. Ale rozhoduje, kdo dostane dotace, kdo dostane státní zakázku mnohonásobně předraženou, komu kam povolíme, co vyvážet. To dneska rozhoduje. Čili to je ekonomika, která je ekonomikou založenou na diktátu přerozdělovací moci. To je ta moc, která ovládá ten stát těmi způsoby, jakým ta ovládá stát globální moc. A tato ekonomika zákonitě vede k velmi rychlé ztrátě efektivnosti a mění se v ekonomiku, jak jsem ji nazval, v ekonomiku globální podkultovou ekonomiku všeobecného nedostatku. Teď jsme do tohoto spadli. A toto si uvědomuje spousta lidí, jak na straně těch, kteří jsou oběti té struktury současné globální moci, tak to si uvědomují i ti, kteří jsou v té struktuře globální moci, tak jak si uvědomují to nebezpečí války. No jo, jenomže ta moc se chová tak, že všichni ti, kteří jsou o něco schopnější, tak pozor na ně, žlutá karta a dosazuje tam stále větší, jak bych to řekl slušně, aby to nebylo žalovatelný,
Dosazuje tam stále více lidí, u nich je preferováno slouhovství před schopností přemýšlet. To jsem řekl velmi kulantně. Ano, že? Já to ještě doplním. Stále blbější a blbější lidi. No, to jste řekl vy, ano, jo? Ano. Opravdu ta omezenost je tam velká. A v tuto chvíli zase stále více lidí, kteří umí aspoň trochu přemýšlet, si uvědomuje, že to vede do obrovského nebezpečí. A tady začíná teďka reálný pnutí a hraje se více her. Já se domnívám, že jestli se má něco změnit k lepšímu, tak je zaprvé vytvořit koncepci, jak se dostat z krize, asi z dola, protože z hora ta moc bude degenerovat poměrně rychle, a získat spojence z hora. Získání spojenců z hora, čili z těch, kteří doposud sloužili té moci a kteří si uvědomí, že to je tady už jde o život, takže toto je ten prvořadý úkol současný. Pane docente, jste opravdu přesvědčen, že někoho z té vrcholné politiky, protože se jedná o vrcholnou politiku, že by bylo možné přesvědčit, aby začal myslet a přemýšlet? Podívejme se na jednotlivé členy těch nejvyšších, řekl bych, lidí, dneska nejvýše postavených. Vždyť tam, aby moudrého člověka hlupou hledal. Já tam nikoho ne, moudrého nevidím. To jsou nastrkované figurky a vydíratelní, ale jim slouží určitý štáby. Tam je spousta lidí přece jenom chytřejších, kterým se zajídá to, že třeba oni nebyli vybráni, a teď se ptají proč. A pak je spousta lidí, kteří dostanou ťavku, protože projevili příliš mnoho rozumu a zjistil, že ťavku dostali ještě u větších blbů. Takže to je ta zásobárna těch, kteří budou přece jenom se emancipovat vůči těm strukturám, kterým sloužili. Tomu bude docházet i poměrně masově. Teďka je podle mě hlavní dát perspektivní a realistickou koncepci, jak z toho. Perspektivní v tom smyslu, že ta koncepce nebo ta vize musí vidět až za horizont řešení těch problémů. V současné době se problémy hrotí, eskalují, přibývají další, ale my potřebujeme takovou vizi, která uvidí až za vyřešení těch problémů, čili pochopí jejich příčiny a příčiny jejich neřešení. A za druhé, bude to realistická v tom smyslu, že bude průchodná, že se bude obracet k těm silám, které ji budou schopny prosadit, a bude to založeno i na srozumitelnosti té vize. Tak to dneska potřebujeme. To já vidím jako jeden z prvořadých úkolů. Teď jste v podstatě osvětlil důvod a potřebu vzniku iniciativy Kudy z krize. Jejíž jste taky členem, protože tam je potřeba opravdu udělat nějakou dlouhodobou vizi, protože tady už několik vlád dozadu se, já jsem tady už dlouho neviděl vládu, která by měla vizi přesahující její volební mandát a kam směřování. Vždycky se řešily jenom příčiny, nikoliv teda následky, ale neřešily se příčiny. Myslíte si, že bychom právě přes ty lidi, kteří jsou ty schopní lidi, kteří jsou někde ukrytí na těch ministerstvech nebo na těch úřadech všelijakých, že s těmi lidmi by to bylo možné provést nějakou totální reorganizaci, a není možné, že ti lidé, pokud by se dostali k moci na ty úřady, na ty funkce, takže by rázem na všechno rozumné zapomněli a začali by za větší a větší peníze sloužit té globální moci stejně jako ti to současní? Dá se to zaručit? Já si myslím, že stojí otázka, co je realističtější. Udělat to vizi, která bude tak silná, že se bude část lidí, kteří si uvědomují, kam to jde, přidávat, a to i za cenu ohrožení svého vlastního postavení a zrovna tak z podnikatelské sféry a podobně. A nebo je realističtější, že budeme spoléhat na to, že se lidi vzteknou, vyházejí všechny z oken a pak se tam dostaneme k moci a dosadíme si ty pravý. Já tuto cestu jako té vzpoury, která nevychází z pochopení toho, co jde, ale spousta lidí takhle uvažuje, a to je další důvod, proč se štěpí ta opozice, tak považuji za iluzi, protože každý hnutí, který je kritický vůči establishmentu, tak je kontaminovaný od počátku. To by každý, kdo četl
84 od Orwella měl vědět. Jo? To je přece hlavní poselství té knížky, že nespoléhat na to, že když máte nějaký opoziční hnutí, tak že není kontaminovaný. Samozřejmě, že jsou všechny kontaminovaní. Takhle ta moc pracovala už za Rakouska, Uherska, teď si ta technika jenom zdokonalila. Ale jediné, co se nedá koupit, tak je kvalifikované poznání toho, o co jde. Čili spoléhat na rozum, ale na komplexní rozum, jo? Ne na nějaký fake videa, kterýma se všichni utvrzují, jak to je. Je potřeba neustále studovat dost všestranně, mít svý záliby, studovat nejenom to, co se týká dění o společnosti, studovat i poznatky z technických přírodních věd a vytvářet si ucelený názor. Takových lidí bude strašně potřeba a já jsem přesvědčený, že toto se prosadí. Není to volání po vstupu na barikády, ale je to podle mě jediná rozumná cesta, kterou se může něco podařit. Pojďme na další. Vy jste tady zmínil opozice. Já jsem o tom už hovořil. 17. listopadu na Staroměstském náměstí to organizátorem bylo ta organizace Chcípl pes a pak se to do voleb to šlo pod názvem Otevřené Česko. A tam ty jednotliví vůdci těch malých straniček prezentovali svoji jednotu. Bylo tam 20 tisíc lidí. Na naše poměry to bylo docela slušně početná demonstrace. Ale já jsem se musel ptát, když jsem to tam viděl, proč se takhle nedokázali spojit před volbami? Proč museli nechat dopustit, aby milion hlasů, který lidi naši voliči dali ve volbách do úren, aby se přerozdělilo do 5 subjektů, které se dostali do parlamentu, i když všechny předpoklady, a já jsem to tady tvrdil rok, hovořili k tomu, že žádná z těchto stran, a já jsem hovořil i o Šlachtovi, hovořil jsem i o sociální demokracii, a myslel jsem ale, že přece jenom přes svoje členy se tam dostane komunistická strana, tak všichni tito lidé, co volili, bylo to milion hlasů. Jak se díváte na to, že se měsíc po volbách dokázali ty strany spojit? Proč to neudělali 2 měsíce před volbami? Mohlo to vypadat jinak? No, jednak tam bylo to, o čem mluvím, že část z nich byla ovládána možná ze zákulisí. Navíc já mám jednu zkušenost, že strašně moc těch lidí, kteří se angažují v politice, si myslí, že mohou být zvoleni, přestože nemají žádnou šanci. Tam je nějaký takový ten behaviorální efekt, že prostě si myslím, že jsou ten, který to má jistý a věří tomu a přitom nemá žádnou šanci. Takže tam zapůsobil patrně i tenhle, jak se tomu říká, bias. Ještě konkrétněji, pokud se týká jak sociálních demokratů, tak komunistů, oni dojeli na to, co já říkám, že když to řeknu hodně drsně, tak bez revoluční teorie nemůže být revoluční praxe. I umírněná revoluce nemusí být vždycky jenom střílení z aurory. Ale bez teorie nemá strana programového typu, strana, která nenabízí, která není vyvolená nositelí majetku, která naopak chrání ty před zlovůlí, která může z majetku vyplývat, ne vždycky, tak takováto strana musí mít program řešení problému, nikoliv program slibu. Obě dvě strany to porušily, jenom dělají sliby a marketingově vylepšovali. Marketingová strana prostě skončí. Obě dvě strany táli několik volebních období, až roztáli. Jo? Tak v tomto vidím tu zradu vedení těchto stran. Obou, jo? Obou těchto stran. A Šlachta, tak to byl experiment, který se mu podařil, nakolik byl umělen, nakolik tímhle byla snaha právě odčerpat ty hlasy, které dají poslední ránu komunistům a sociálním demokratům. To nejsou schopen posoudit, ale jemu bych to nevyčítal, on měl právo si to vyzkoušet pro toho svinstva, který viděl a vůči kterým ostatní mlčeli, bylo víc než dost. No a dopadlo to, jak to dopadlo. Já si nemyslím, že to bylo zase úplně designovaný tak, aby se žádná z těch třech stran nedostala do parlamentu. Dokonce se s tím ani nepočítalo původně. Jo? A tady zapůsobila smůlečka, no tak jsme jako země vystavená teďka velmi těžké zkoušce.
Mně se spíš jednalo proto, kdyby oni udělali jednu stranu, jeden volební blok, jako to udělali ta demožumpa, no tak by se tak by těch milion hlasů nepropadl. Propadlo by, dejme tomu, 200-300 tisíc na tyhle ty strany, které by tam nešly, to znamená sociální demokrati, komunisti, ale ty ostatní strany by ty hlasy se rozstříštily a ty by šly na jednu kandidátku. Pane docente, není to taky tím, že všichni ti vůdcové před volbami spoléhali na to, že dostanou aspoň 1,5%, dostanou peníze, a když to nedostali, tak teď po volbách měsíc už v podstatě o nic nešlo, už tam ta naděje těch peněz ze státního cecíku nebyla, no tak se klidně spojili a vykřikovali, jak jsou jednotní. No tam ale bylo několik momentů, tam bylo snaha prostě předvést se, jo, prostě to v člověku je. Druhá snaha získat aspoň ty peníze, třetí snaha, že to bylo iniciováno, čím více bude opozičních stran, tím dopadne opozice hůř. Ano. Opozice vůči globální moci. To tam všechno bylo ve hře a v těchto volbách se to dokonale vyšlo tady těm, jakoby, kteří vytvořili tady tenhle tu pátou kolonu. Proč nebyly demonstrace rok před tím, když téměř rok předtím, nebo 3/4 roku, když Rychetský udělal to svinstvo s volebním zákonem? To je svinstvo non plus ultra. Svinstvo to je, ale bohužel je tak, v té době bylo otažitý, že na tohle svolat demonstraci, když nemáte v rukou média a vlivový sítě, tak se to v podstatě ani nedá. Nedalo, jistě, ale já jsem si taky říkal, tam jsme měli protestovat všichni, protože to se dalo čekat, že to takhle dopadne. No nic. Ale to jako není pravda, že by se neprotestovalo. Při různých zhromážděních se na tohle upozorňovalo, když byli. No a na ty zhromáždění přišlo 50-100 lidí přesně, maximálně. Přesně tak, ano, přesně tak. Právě proto jsem říkal, že ta demonstrace toho 17. listopadu měla úctyhodný počet, protože policajti říkali 10 tisíc, někteří z těch pořádatelů říkali 30 tisíc. Já jsem to odhadl na polovinu, tak na 20 tisíc, něco mezi tím. I tak to bylo velmi, velmi hodně. A jenom mě moc mrzelo, že to bylo tohleto spojení až měsíc po volbách a ještě jenom kvůli tomu covidu. A ta další nebezpečí, která nás tady hrozí, že tady budeme mrznout, že tady nebudeme svítit, topit, že se nám zdraží potraviny takovým způsobem, že dokonce se objevily názory, že tady bude potravinová nouze. To všechno jde mimo zájem. Teďka máme jenom covid. Jak to vidíte vy? No možná, že celá tahle hra je rozehraná k tomu, aby se vyvolal Drangnach 8. Tam jsou ty suroviny. Ano, ano, je to možný. Vážení přátelé, první hodina povídání s panem docentem utekla jak voda. My si teďka, pane docente, dáme 4 hodinky přestávku a písničky, aby lidi si mohli odpočinout a my taky. A vy, vážení přátelé, můžete psát dotazy, připomínky na pana docenta Radima Valenčíka na telefon 731 720 756 a o 8:45 i volat do vysílání. Já se teďka na 4 hodinky odmlčíme a budu se, pane docente, těšit opět ve 8:45. Čas nevrátíme zpátky, děkuji. Ano. Taky se těším. Je po přestávce. Já volám pana docenta Valenčíka. Pane docente, slyšíme se? Slyšíme se. Já strašně děkuji za tu poslední písničku, protože jinak po těch prvních dvou zejména, to znamená Ortel, to je síla a Černoch, to je ještě větší, na to se úplně zapomněl, na tuhle písničku Chud, jenom se zpívá ta Kubišová. A toto je jedna z nejsilnějších písniček toho roku 68. Ano. Takže já bych skoro podlehl té stařecké sentimentalitě, jo, to je takový... A naštěstí ta poslední písnička, ta čtvrtá, tak ta mě vrátila do normálu. Já. Ta je dobrá, to by si každý člověk by mě měl poslouchnout jednou za den a byl by vždycky fit. No, no škoda, že pan Fousek už nechce ani k nám do rády, já jsem s ním hovořil, on je na tom zdravotně docela špatně, ale tady
tyhle ty písničky, který má, tak má skvělý. No a máte naprostou pravdu s tím Černochem a s tou jeho písničkou Píseň o mé zemi, která byla potom zakázaná po té Liře, kterou s ní vyšel. A mně se moc líbí, je to písnička o vlasti naší, o naší zemi a vypovídala o té situaci, takže na to se úplně zapomnělo, máte pravdu. Tam jsou silné věci, jako nikdo ji nezboří ohněm a zlem, ano, jsme ano. Lidé a mějme lidskou tvář. Právě to, a to je moje otázka teď na další téma. Pane docente, český národ, a nejen český národ, ale všechny evropské národy, tak jak vidím v těch diskuzích různě, tak ti se v podstatě rozeštvali mezi sebou. Nastupuje agresivita, sprostota. Jedni nadávají na druhé. Ti očkovaní proti neočkovaným. To se jim podařilo, a to byl smysl všeho toho, podařilo se jim rozeštvat národ. Jak to vidíte vy s tímhletím? Určitě čtete ty diskuze, protože dneska se nepíše o ničem jiným, nezaráží vás taky ta agresivita a nenávist jedné skupiny voči druhé? No, je to majstrštík, těch, kteří tady tohle zorganizovali. Já si myslím, že to je opravdu zvenku. A uvedu příklad, nebo uvedu argument, kde bych řekl, že to je zvenku. Vzpomínáte si ještě před... Ten odhad časový zpátky je pro mě strašně obtížný. Já se trefuji, ale než nastoupil Orbán v Maďarsku, ano. Přece jedna z největších obav byla o revizi nikoliv Sudet, ale Horních Uher. Byly vyhrocené vztahy mezi Slovenskem a Maďarskem. Ta klika v tom Komárně na té slovenské straně udělala tehdy sochu toho, mimo jiné ona je postavená u záchodku, jo, a je v životní velikosti, není přízdaří a toho Štěpána, že jo, ano. A prezident tehdejší šel přes ten most, neměl povolení, ještě nebyl Schengen a došlo tam takovýmu neúplně pěknému konfliktu. Ty vztahy mezi Slovenskem a Maďarskem byly vyhrocený. Pamatujeme si to? Pamatuju si na to, ano. A najednou přichází Fico, pardon, vidíte, já jsem se předběhl, přichází Orbán, na Slovensku Fico, Orbán je reprezentant spíše pravice, Fico je reprezentant, on byl původně v komunistické straně, on ještě po listopadu byl za Slovenskou komunistickou stranu v parlamentu, jo, a pak přešel do SOSDEM, protože ti, co původně zakládali SOSDEM, tak to byli Břídilové, nebyli schopni nic vytvořit a on udělal ten Smer, což je vlastně sociální demokracie, tak to byla i mezinárodně uznaná, protože on je schopný organizátor, pragmatik, je vzdělaný navíc, jo, a je slovenský vlastenec, taky je potřeba říct. Ano, a najednou si tenhle postkomunistický socialista rozuměl s tím konzervativním Orbánem a jak najednou začalo to krásné období těch vztahů mezi Slovenskem a Maďarskem, jaký nebylo po staletí. Jo? Takže ty národy lze nejenom rozeštvávat, ale lze i zbližovat. Jo? A to se zdálo, že je naprosto tehdy neřešitelný problém. Ale k čemu došlo? Obrovský tlak na Orbána. Orbán se ukázal, že je schopen ho ustát. Uvidíme, jak dlouho. Ale sundali Fica jedním z nejšvinčtějších podrazů, jaký může být. Prostě zavraždili Kuciaka, já jsem přesvědčený, že ho zavraždili, že to bylo celý připravený a potom uvedu argument proč. A obvinili z toho přes velmi pochybené nahrávky, že to byli nějaký lidi z jeho okruhu. Teď proč si myslím, že to byl od počátku připravená provokace k tomu, jak likvidovat Fica a vyhrotit vztahy mezi Slovenskem a Maďarskem a rozbíjet V4. Já už mám předtím jednu zkušenost s atentátem na Jirku Svobodu. Jo? To bylo taky době, kdy se to mohlo měnit k lepšímu. Na to se úplně zapomnělo, byl to atentát na ústavního činitele nevyšetřený. A tam se využilo, jako, když se jako byl označený za toho vraha, ten Košner, nebo jak se jmenoval, ano, tak
když tak mě opravte, protože já nemám tu paměť na jména, mám spoustu studentů, takže si ne vždycky všechna jména pamatuji. Na základě spolupracujícího obviněného, jo, tak se myslím, jmenuje ten paragraf, u nás je také. To je obdoba vězňová dilematu, jo, že ten soudce neví, jak rozhodnout a stačí, když se mu jeden přizná. Ale pozor, ta analýza té hry čistě matematickými prostředky říká, že tomu, kdo je obviněný, tak se vyplatí, aby se přiznal, ať je vinej či nevinej. Proto ta teorie říká, že samotné přiznání nestačí, že ten, kdo se přizná, musí přinést důkaz, že to udělal. A tady se prostě použilo u, ne přímo toho Košnera, ale u nějakých dalších, oni se přiznali a nepřinesli důkaz. To je takový, to samo o sobě je důkaz, že ta státní moc je, že to je opravdu spiknutí. Protože když státní moc netrvá na tom, aby ten, kdo zneužil ten institut toho spolupracujícího obviněného, netrvá na tom, aby byl předložen důkaz a on ho nepředloží, no tak jasně, že to je manipulace. A tam začal ten vývoj na Slovensku, jehož výsledkem je Čaputová, jehož výsledkem je, že se ta V4 dostala do velmi složité situace. Takže za prvé, není pravda, že se lidé jsou schopni znepřátelovat, velmi vyhrocené vztahy mezi Slovenskem a Maďarskem na základě historických reminiscencí, když jdete po Maďarsku, tak máte v řadě vesnic a městeček, máte pomníky Versajské smlouvy, jo, jak oplakávají velký Maďarsko a tak dále. Přesto díky těmhle dvou politikům se vztahy mezi Maďarskem a Slovenskem zlepšily s vidinou, že obnovíme ten středounijní prostor, ale do toho zasáhla tak brutální moc s takovým frapantním zneužitím státu, že hold to dopadlo, jak to dopadlo. Já si stejně myslím, že se může Fico na tu politiku, na tu vrcholnou politiku vrátit. Tam je důležité, aby on nebyl sebestředný, aby si našel spolupracovníky, aby vytvořil tým. To je zase jiná věc. Jo? Problém toho Fica byl, že nikdy neměl k dispozici dostatečně efektivně fungující tým, protože sám nikdo nic nedokáže a každý, kdo chce něco změnit, by se měl zamyslet nad tím, jak vytvořit kolem sebe tým schopných lidí. Ale vysvětlete mi jednu věc. Za prvé bylo naprosto zřejmé, že tam ta demonstrace byla připravená a demonstrovali tam, já jim říkám, profesionální demonstranti. To jsou lidé, kteří jezdí po celé Evropě, jsou zaplaceni a v podstatě jejich povoláním je demonstrovat. Vždycky se jim řekne země, řekne se jim, proti čemu demonstrovat a oni tam jedou. Pozná se to podle toho, že mají jenom anglické nápisy a vlajky Evropské unie. Vysvětlete mi, pane docente, proč podlehl ten Fico tomu tlaku? On rezignoval sám, on přece nemusel rezignovat. Co tam bylo zatím ještě? Ten tlak byl obrovský a když někdo ovládá média, právní systém, zpravodajské služby, které byly vtaženy do téhle hry svínským způsobem už za Mečiara, protože tam měli všichni máslo na hlavě, takže byly získány pro přechod ke spolupráci pod současnou globální moc rychleji než naše zpravodajské služby. Ty se hodně dlouho drželi ještě za Langera, tak prostě dopadlo to, jak to dopadlo. On věděl, že nemá manévrovací prostor. On tam, když jsem při něj přišel, Pellegrini ze stejné strany, ze Směr, sociální demokracie, ale to už bylo úplně jiný šálek kávy, to byl nasazený člověk, to byl člověk, který šel z Rusenu. Nejsem si úplně jistý, Pellegrini přece jenom nějaký ty ideje má, on je i schopen zpětně s Ficem spolupracovat v některých věcech. Samozřejmě vláda těchto dvou, aby vyvažovali jako toho, bych řekl, lidovějšího rustikálního Fica a toho jakoby více zohledňujícího i zájmy mezinárodní a tak dále. Pellegrino to by byl ideální tandem, ale ono to tak možná dopadne. Ten Pellegrini zase není úplně zráce, jo? On tam nešel opravdu, aby podrazil Fica. V podstatě ale už s Pellegrinim to je, on je hrozně, hrozně lehce vydíratelný. To jsme viděli teďka, když si pamatujete při té aféře s tou, oni tomu říkají influencerkou, se jmenuje snad Polívková, která dodávala v podstatě drogy, kokain
a jeden z odběratelů, a to se profláklo na slovenské veřejnosti, právě byl Pellegrini. No tak Sherlock Holmes bral taky kokain. Já vždycky říkám všem, na který něco vytáhnou, prostě zlu se neustupuje. Prostě jdu do toho, řeknu všechno popravdě, nesmím lhát, jo? Musím říct, jak to je, ať to lidi posoudí. Je to tak. Další věc. Jak se díváte, takhle už jsme se tady bavili o tom, že Čaputovou nikdo neznal, půl roku předtím, než byly prezidentské volby, vůbec nikdo neznal. Ona tam má v podstatě i velmi, ale velmi diskutabilní členství v lékařské, v právnické komoře, taky se toho vzdala po té kritice. Dokonce tam má pochybnosti i o rád, řekl bych, správném absolvování fakulty. Nicméně, co říkáte potom na to, že si Slováci zvolili takového, já to řeknu tak, jak to cítím, šaška, jako byl Matovič? Ne, oni byli narychlo podstrčený, protože původně se počítalo s tou Kiskovou stranou, že jo? A protože ta už se mezi tím proklákla, Slováci zase nejsou tak blbí, tak nejenom se ukázalo, že to všechno je nevolitelný, takže narychlo to dali Matovičovi. A teďka Matovič, já mu vůbec nezávidím tu jeho roli, já bych ho nenazval ani jenom šaškem, on se v tom dost plácá a to je proto, že on tam byl jenom tak, že ho dají a odstrče a zlikvidují. On přece jenom nějak bojuje, ale vlastně ta celá struktura, která je tou náhražkou toho, co mělo legitimně fungovat na Slovensku, co by opravdu zešlo z vůle lidu, tak je, to je tak prohnilá struktura, že to je otázka jenom často, otázka, co je potom. Jo? Já jsem taky zvědavý, je tam, teďka tam je pro mě aspoň dost nečitelný premiér Heger. Říkám, pro mě je dost nečitelný, já o tom člověku nic nevím, ale v podstatě si hrozně moc notuje s paní Čaputovou na té protivlastenecké a proevropské notě. A co mu zbývá? Oni nemůžou jinak než tancovat, jak se píská. Oni přesně jsou ti, kteří jako ty krysy, když ten krysař píská, tak oni se takhle chovají. To jsou osoby, které neměli žádnou zkušenost, oni na to nebyli připravovaní, neměli vnitřní bariéry, no a teďka hrají velmi trapnou hru, no. Tak já velmi nevím, trapnou, co mají dělat. Velmi trapnou, ale v podstatě to máme i tady u nás. Co říkáte na to, že Piráti 4 roky tady brojili proti kumulaci funkcí, snažili se prosadit klouzavý mandát, mimochodem s tím jsem souhlasil jako s mála věcmi, které navrhovali, protože já si taky myslím, že ministři by měli být zvoleni do parlamentu, pak by měli jít na té ministerské posty a toho mandátu se vzdát, aby tam přišel náhradník po dobu jejich ministrování, protože já jsem odpůrce toho, aby tam chodili lidé, kteří nebyli zvoleni. Jako velmi špatný příklad vidím Vladimíra Dlouhého. Ten taky nikdy neprošel do volbama, ale tady zlikvidoval český těžký průmysl. No, to bylo tehdy právě spolu s Havlem, to bylo přece šílený. Oni z důvodu humanitárních zlikvidovali těžký průmysl na Slovensku a pak si šli nechat ještě se Schwarzenbergem, to byla pěkná trojka, ano. Si šli nechat v podstatě vypískat davem na náměstí Slovenského národního povstání, a, což byla záminka pro rozdělení federace. No. Ale to už v té době už tyhle ty figurky tancovaly, jak se píská. Takže co říkáte na to, že najednou už Piráti souhlasí s tím, že se budou kumulovat funkce u pana předsedy Bartoše, že si ponechám mandát poslance a zároveň bude dělat ministra. Co na to říkáte? No. Že jdou proti tomu, co 4 roky hlásali? Lidi, to je přece od počátku. Oni řekli, že to je návrat demokracie a přitom porušili proporcionální zastoupení ve sněmovně, která má být kontrolou vlády neuvěřitelným způsobem. Oni nejenom, že v podstatě mají moc danou tím, že jsou drženy pohromadě, ale oni ještě udělali
takové kroky k tomu, aby eliminovali jakoukoliv kontrolu z pozice parlamentu porušením principu poměrného zastoupení historicky bezprecedentním způsobem. To je něco neuvěřitelného. Čili když řeknou, když říkají něco o demokracii, tak to prostě přece nikdo nemůže myslet vážně. Oni v to v podstatě demokracii popírají všemi svými činy. Další věc, co říkáte na to, že třetí ústavní činí, nejvyšším ústavním činitelem bude paní Pekarová Adamová, o jejichž inteligenci nás neustále těmi svými vejšblepty přesvědčuje. Je vůbec možný, aby takováto osoba mohla být na třetí nejvyšší ústavní pozici? No asi jo, když tam byla i podobná osoba předtím Němcová. S jakým počtem mandátu? Strana, která by se sama nedostala do voleb. Tam měl být zástupce prostě opozice, ale oni se toho Vondráčka bojí, protože on je umí přemýšlet, je nezávislý, dokonce i na Babišovi. Je hezký, vypadá televizně pěkně, měl nejlepší novoroční projev, co si budeme povídat, jo. Já jsem poslouchal ty novoroční projevy a ten jeho projev byl hodně dobrý, no tak se ho bojí, protože se nemůže mezi tuhle skvadru dostat člověk, který by měl tyhle parametry, protože oni těch parametrů nedosahují. Je to ale zoufalý. Já jsem si vždycky myslel, pane docente, že vrcholem arogance to bylo za Bursíka, za předsedy strany Zelených, když měli ze 6 poslanců 3 ministerstva, no ale kam se hrabe na Piráty? Oni mají ze 4 poslanců 3 ministerstva, no to je opravdu do nebe volající. 4 budou, nebo myslím jenom 3? Nebo 4 dokonce, 4 dokonce, 4 no. To je přece šílený, ale mě budou mít to ministerstvo zahraničí, o který jde a toho nechcou vzdát. Čili tam je vidět, že celý to je designovaný mimo naší republiky. Ano, jistě, to? Jistě. Jako, aby bylo, jako tam, jaký chcete lepší důkaz. Jo, jako strana, která deklarovala úspory v administrativě, začíná rozšířit, teda koalice, která deklarovala to, že budou udělat úspory ve státním aparátu, začíná rozšíření ministerstev o 3. O 3, ano. Strana, která deklarovala, že to je návrat k demokracii, porušila princip základní demokracie poměrného zastoupení ve výkonných orgánech parlamentu historicky naprosto bezprecedentním způsobem. Jo? Tak co chcete ještě? Jako jaký důkaz? Je to hrozný, bude nás čekat opravdu strašně špatný období, ale víte, z čeho mám ještě další strach a docela velký? A to sněmovna, ta stará sněmovna, která skončila volbami, tak neprohlasovalo se ve sněmovně korespondenční hlasování. Neprohlasovalo. Ale šlo to... prohlasuje bez problému. No. Šlo to do Senátu. Problém, no. Ne, ta svinstvo je jiný. Ono to šlo do Senátu a Senát čekal tak dlouho, až skončí ta poslanecká sněmovna a pak to prohlasoval s tím, že už to nemůže sněmovna, i kdyby chtěla, to nemůže v podstatě vetovat, protože už o tom nesmí hlasovat, protože o tom hlasovala minulá sněmovna, ne tato. Takže senátoři v podstatě ovlivnili to, že bude za 4 roky povoleno zákonem korespondenční hlasování. A jak to dopadlo, jsme viděli ve volbách ve Spojených státech. Ve Spojených státech, ano. No, tak myslíte si, že ještě má cenu dělat volby? Pojišťují tuhle moc, no. A teďka bude záležet, a je to jediný, prostě záležet na tom, jak lidé budou schopni komplexně vnímat problémy, posuzovat priority, pochopit tu hru, která se hraje. A tam se ukáže, jestli ta písnička Černocha o té hrdosti národa nebo toho Ortela, kterou mám zrovna tak rád, to je taky nádherná písnička, zda v sobě tu sílu najdeme. Já se obávám, abychom ji našli. A na druhé straně, podívejte se, jak se těm globalistům daří. Ztrácí v podstatě teď velmi, velmi v Itálii ztrácí Matteo Salvini a jeho léga. Dělají si to v podstatě sami.
on, zůstali jeho poslanci ve sněmovně a byli ve vládě a jsou ve vládě a on sám byl z ministra vnitra vyhozen, hrozí mu 15 let. Pak se tam přijímají protilidové zákony, říkají tomu, já teďka nevím, jak se tomu nadává, a lidi proti tomu protestují úplně masově, ale poslanci Legy hlasovali proti tento návrh a 29 jich raději odešlo ze sněmovny, než aby řekli, že budou proti, a proti tomuto protilidovému zákonu nehlasoval ani jeden poslanec ze Salviniho Legy. No pak se nemůžou divit, že tam získává podporu další taková osoba, která se tam objevila, je to paní Meloni, která je radikální. To samé ve Francii klesá, řekl bych, masivní podpora Marine Le Pen a je tam jakýsi... Ano, nasadili tam agenta globální moci, no. Ano, o to jde. Přesně tak. A to je normálně grief, takhle se to dělá. Oni mají tu moc tak velkou, že když nemají ti, kteří se snaží o odporu v opravdu v kvalitní teorii, v pochopení toho, o co jde, ve vidění té perspektivní vize, za kterou stojí za to, dejme tomu, i položit život, tak to neuspěje. To hnutí odporu neuspěje. Jako myslet si jenom, že budeme si vyřizovat účty, no to jsou první hnutí, které budou kontaminovány těma, kteří povedou takovýhle tento odpor na útes a budou ten odpor štěpit. No, ale to musí to lidem dojít, jo? Musí to dozrát tomu, abychom věděli, na čem se sjednotí. Bez dřiny, bez schopnosti poznávat to nejde. No, jinak nikdo vám netelefonoval dneska? Jako ne, já právě jsem koukal, jsem si zkoušel, zatím nikdo netelefonoval, ani nikdo neposílal SMSky. Jo, je to divné, se mi ještě nestalo. A tak jsem si zkoušel zavolat z telefonu na ten studiový, funguje to, takže nevím, co se děje, asi nemají lidi dotazy. Ale je jich tam dost, ale nemají asi dotazy. Takže se budu ptát ještě... Bylo by to fajn, kdyby jsme měli zpětnou vazbu. Měli, protože... ano, samozřejmě, tak znova to říkám... Nebo že by se ti lidi báli? Ne, to ne. Po té, co si vyslechli písničku Ortela... Ne, to tady hraju často. To tady hraju. My jsme snad jediný rádio, který ho hrajeme pravidelně. Takže vážení, můžete psát SMSky s dotazy, připomínkami 731 720 756, můžete i volat, protože jindy se telefon netrhne, tak já doufám, že potřeboval bych taky zjistit, jestli to vůbec funguje. Já říkám, já to zkoušel a fungovalo to. Ale tak uvidíme, jestli se někdo ozve, anebo jestli to je opravdu nějakým způsobem zablokovaný. Protože už se mi to jednou stalo to, abych se přiznal, že mi nešly telefony, tak teďka někdo volá, tak snad to bude fungovat. Tak si ho poslechneme. Tak si je dobře. Dobrý večer, jste první. Dobrý večer, tady je Jana z Mejtku. Já vám jenom chci potvrdit, že vás poslouchám. Děkujem. Zdravím pana docenta. A nemám žádnou otázku, protože pan docent to říká, takže to pochopí i ten nejblbější. Přeju vám hezký večer. Děkujeme. Já vám moc děkuju. I pro mě to teď budu klidněji spát. Nejdek je krásný město u Karlových Varů. Já když učím v Karlových Varech, tak se často jezdím dívat do jeho okolí, protože tam jsou krásné stráně s kamenama, s trávou, a je to město, který je, to centrum v Nejtku se nádherně obnovilo, čili to je město, kam se stojí za to podívat. Je tam i prostor pro procházky, jak přímo ve městě, tak v okolí. Takže vám blahopřeju, že jste v tomhle krásném městečku. Ano, ano, je to pravda, pane docente. Tak dobrou noc. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak já se podívám, jestli nám tady něco... Tak a teď nám přišla i SMSka. Nebojíme se, ale děkujeme za pěkný pořad. Píše paní Lucie, nebo slečna Lucie. Takže děkujeme. A uvidíme, jestli se ozvaní. A to jsem si oddychl. Že se nebojí, ale jak to říkala paní Jana, říkáte to tak jasně, že asi nepotřebuju se na nic ptát lidi. Ale já se budu ještě ptát, a to na
na váš názor, to by mě velmi zajímalo. Víte, já celý život vyznávám svobodu. Proto jsem se dostal do rozepře s minulým režimem. Proto jsem se dostal do rozepře se současným režimem. Teď se tady zvažuje, a v Rakousku od 1. února nařídili povinné očkování bez výjimky pro všechny obyvatele Rakouska. Já to považuji za zrůdnost, protože se tam nebere v potaz spoustu dalších a dalších faktorů. Jak se na to díváte vy, na povinné očkování proti covidu? Já řeknu svůj názor velmi otevřeně. Já jsem byl vždycky skeptický vůči očkování jako jedinému řešení. Dokonce jsem se bál, že očkování může ten virus vybudit více nepříznivým reakcím. Ty vakcíny, které byly vyvinuty, tak většinou takhle nepůsobily. Ty vakcíny mají jiná rizika, nemyslím si, že já vždycky říkám legraci, tak teďka už mám dvakrát pancer v sobě, takže mám dva čipy, dokud mě řídili jedním joystickem, tak to bylo fajn, a teď nevím, komu mám vyhovět, jo. Ale to říkám jako z legrace. Trochu zlehčuji tu argumentaci. Nemyslím si, že ty vakcíny jsou vyvíjeny s nějakým účelem genocidy nebo tak. To si opravdu nemyslím, z řady důvodů, jo, protože sleduji ten vývoj. Samozřejmě, že bych dal přednost klasickým vakcínám, čili těm vektorovým, jo, což je ten Johnson nebo Sputnik. Doteďka nechápu, proč tady není možnost používat Sputnik. To je, tam se projevují zájmy těch firem, tam se projevuje ta geopolitická moc a podobně. To Sputnik a vakcinování něco asi jako Dukovaný. Jo, ano, to je spolitizovaný. Jinak já jsem v životě byl vakcinovaný mockrát. Já patřím mezi tu generaci, která prošla tím prvním vakcinováním proti obrně a pamatuji si to období, kdy jsem měl spolužáky, kteří ještě nebyli vakcinováni proti tomuto víru, obrna je vírového původu, a kteří, jeden z nich letos umřel mimo jiné na covid, tak byli postiženi obrnou, to je strašná nemoc a každý se může podívat na ten Kachyňu film podle toho australského autora, už já skáču přes kaluže, takže tomu jsme se díky tomu vyhnuli. Pak bylo vakcinování proti neštovicím, to byli na rameni, že jo, jak nás tam řezali takovým tím plátkem. Škrábali, že jo? Ano. Ano, potom to měli všichni srandu, když v těch dederonských filmech, který se snažili napodobit Vinetu, a tak Indiáni byli očkovaní proti neštovicím, že jo? To jsme z radostí pozorovali. Já jsem dokonce byl vakcinován 30 vakcínama do břicha proti vzteklině, protože mě v Oděse koupil pes, jo? Takže mám i tuhle zkušenost. Pak jsem byl ještě vakcinovaný proti chřipce, protože Oděsa bylo město, kam na podzim jezdili astmatici a ti byli ohroženi chřipkou, takže se s náma nikdo nepáral, přišli a střihli nám do nosu nějaký sci-ride a chřipku jsem tam fakt neměl tehdy, to byla normální vektorová vakcína. Pak jsem byl vakcinovaný povinně proti tetanu, dokonce jsme museli mít v občance, takže já v tom nevidím zase tak velký problém, dal bych přednost konzervativní vakcíně, což je ten Johnson & Johnson, nebo jak se to jmenuje, a ten Sputnik, nevím, proč jsou blokovány, a dobře, ten Pfizer, ale neviděl bych v tom taky takový určitý problém. Ale povinnost, ta samozřejmě je, takhle se to nedá vynucovat, a kvůli tomu střílet do lidi, nebo tak, to já vidím jako, ne, jako velký problém. Ale mě překvapuje jedna věc, že ti, kteří říkají, že to je v zájmu farmaceutických firm a to povinnočkování, že chcou provočkovat ještě v prenatálním stádiu snad, jo, a potom ještě posmrtně pro jistotu, aby se ten člověk snad neprobudil, jo. Tady je opravdu to očkovací šílenství, které na druhé straně vede k tomu, že lidé se nechovají obezřetně. Všude tam, kde spoléhali na to, že očkování vyřeší vše, tak se ta epidemie rozjela zase velmi razantně. Tak proč ty lidé, kteří říkají, že to je zájmu farmaceutických firm, si neuvědomují dvě věci. Najednou mě upozornil můj kolega. Ty firmy se nabalíkují třeba i na léčení těch nemocných, jim je to jedno, kde se nabalíkují. Jsou velmi dobrý kšeft a jsou tam i zájmy těch lokálních lobby, ale ty farmaceutické se firmy nabalíkují i na lécích a na čemkoliv. Ale za druhý, ti též lidé, kteří jsou často proti vakcínám,
tak podporuji takové formy chování, které přispívá k takovému šíření viru, že na tom ty farmaceutické firmy vydělávají. Já si nejsem, jestli to není střelba do vlastního kolene. Jo, tam si nejsem jistý, ale používal bych v těchto věcech opravdu trošku více rozumu. Já nespochybňuji vůbec COVID-19, naopak. Za prvé, já nemám vůbec nic proti tomu a nevadí mi to, jestli se někdo chce nechat očkovat. A na druhou stranu, právě protože jsem měl těžký průběh covidu, tak mám hodně protilátek, který jsem si nechal změřit. 3/4 roku po prodělání covidu mě tam naměřili tolik protilátek, že mě říkali v té laboratoři, tu se ani nenechávejte očkovat. Protože ta protilátka má, teda ta vakcína má získat, do těla dostat protilátky. Jestli mám je přirozenou cestou, tak když mě budou očkovat, tak mi ublíží. Proč teď? Plně souhlasím. Proč teď? Úplně toto je, ano, toto je naprosto přesný. Místo toho, aby si dělal propaganda očkování, tak by se mělo uznávat protilátky jako hlavní kritérium, ať získané přirozeně, nebo proděláním nemoci, nebo očkování. No, ano. A mělo by se místo testů prostě propagovat to, aby si lidé nechávali zjišťovat množství protilátek, jo? A bylo by to všechno jasné, bylo by přesně to ohrožené, kdo ne. Přesně tak. Teďka pan Babiš zvažuje, že udělá povinnost očkování seniorům na 60 let. Já jsem v tom článku, co jsem si přečetl dneska odpoledne, podvečer, nedočetl se ani o jediném slově o tom, že by se zkoumaly protilátky. Co když těch spousta seniorů těch protilátek má dost po prodělaném covidu? Dost, no. Nic takového jasně, tam není. Toto tady já plně souhlasím, tady s tou kritikou, ale pozor, mně jde teďka o ty lidi, kteří jsou schopni uvažovat, všichni ti, kteří budou vyvíjet tlak, oni si udělají i demonstraci a na tu demonstraci přijdu a řeknou, ať je povinné testování úrovně protilátek. Ano, jo, to je vyšší, naprosto souhlasím. Vyšší než prodělaná nemoc, je to vyšší než testování. Ano, za to to půjdu demonstrovat. Přesně tak, já naprosto s vámi souhlasím, já to razím taky. Tak další dotaz, v podstatě jenom informace. Dobrý večer do studia, skvělý pořad. Jenom info, co říkáte na to, že Tomiovi Okamurovi smazali oba YouTubeové účty. Totalita. Pěkný večer, píše Pavel z Pardubic. Krátký po stopách Trumpa, blahopřeju. Ale kde jinak, to? Kde? Samozřejmě, že každý si zajistí náhradní cesty šíření informací. Musí s tím počítat. Jo? Tak se to prostě dělá, když jde o odpor vůči manipulativní moc. Tak další dotaz, který přišel. Dobrý večer, slyšíme vás dobře. Ale nemám už slov, když jsem se dnes doslechla, že kromě toho, že se budu muset povinně naočkovat, nám ještě vybíjí i těch pár slepic. Nenaočkují se, i kdyby mě zavřeli nebo zastřelili. Jak se mám bránit? Děkuji za pořad, Eva Stišnova. Já jenom připomenu, že tam někde se objevila ptačí chřipka a zase se dělají nesmyslnosti, pane docente. Když se objevila ptačí chřipka tady ve Středočeském kraji, tak v Lázních Toušení tam dokonce jednomu chovateli zabili dva papoušky, kteří nikdy v životě neopustili místnosti toho domu. No tak to je fakt, papoušek je člen domácnosti, protože on opravdu by přemýšlel. Já nevím, jak je to možné, ale v těch ptačích mostích, které jsou malí, tak je obrovský množství inteligence. Já si chodívám do botanické zahradě v Praze popovídat s tím papouškem Ara. A on opravdu se... No, to je tak inteligentní bytost, že to je zločin. Jo? Pokud se týká slepic, kdyby vám to hrozilo, že tam přijedou, doporučím paní Stišnova, podřešte, dejte do mrazáku, prostě nedávejte žádnou do kafilerie. Je to neustá, slepice mají být řádně snědeny, včetně pařátku do polívky, aby odbarili na žluto, a včetně těch krásných hřebínků, které jsou nesmírně lahodný. Jinak Tišnov je pro mě srdcová záležitost.
protože tam jsem jezdil k babičce na léto v dětství, na Květnici a na Klucaninu, tam je teď rozhledna. Když se půjdete podívat k tomu portálu, který je v tom předklášteří, tak ta druhá figurka zleva, ta nejčervenější, tak tam jako by mě z oku vypadla, tam musel řádit nějaký můj předek tehdy. Jo? Takže velký pozdrav do, jak to bylo, Květnice, Hora Bezenek, voda dražší než dcerá Morava, tam totiž v těch bezenkách bylo zlato a na Květnici byly ametisty. Takže moc jsem rád, že se někdo z vás Tišnova, Tišnov mám rád. Slepice raději do mrazáku, než do kafilerie, jo? A pokud se týká tady tohoto, no, pokusme se přeorientovat ten odpor na to, aby rozhodujícím kritériem byly protilátky. Zatím si stojím, co jsem si o tom všechno přečetl, tak protilátky jsou rozhodující. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové. Tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím pana Valenčíka. Dneska mimořádně skvělého jako ten a chtěl jsem pochválit poděkovat za pěkný pořad a zeptat se ho, jak to vidí z vědeckého hlediska. Tady tak dneska, jak jste to všechno zmínili o tom já Okamuru, že dneska už vlastně 2 dny nebo 3 dny je zablokovaný, zmazané ty účty a že to je totalita jak fašistická, ale připomíná mi to ty 20. konec 20. let, jak to šlo po ose Itálie, Rakousko, Německo, ten fašismus. Takže úplně mi to zase ta historie se vrací, bo lidé se nepoučili. Jaký má to na tom pan Valenčík a chci se zeptat na odlehčení, jestli neplánuje nějaký zimní dovolenou zase u nás v Beskydech ve Slezsku. A jinak dobro noc. Já tam budu rád v tom regionu, kde se mluví krátce, byl tam velmi rád. Letos jsem tam strávil opravdu nádherný ty a rád se tam podívám, jo, když bude možnost. Pokud se týká tady tohoto, za prvé, když někdo má nějaký zdroje šířený informací, měl by mít záložní. A měl by na ně včas avizovat a měl by mít ještě záložní. Taková je doba. Bude to potřeba. Budeme potřebovat šířit informace různou cestou a připravit se i na to, že to budeme šířit per huba. Jdeme do složitý doby. Jo? Takže zaprvé otestovat ten systém, že když si dám do toho svýho, že když mě to vypnou, tak záložní je tady tahle, už předem. A podívat se, jestli vyplí to záložní, nebo potom obnovovat, znova si budovat tu síť kontaktu. Na to musíme být připraveni. To je prostě technika toho, jak šířit informace. Na druhé straně bude technika, jak to zmařit. Tady se bude vést nějaký boj a jdeme do tohoto boje. To, že jemu tohle zrušili, tak to je ten Trumpův efekt, to je přiznání slabosti. Ano, já si myslím, že z toho může Okamura vytěžit. Pak, když to nezorganizoval sám, ale tak daleko... Ne, to ne. Jo? Ne, já jenom říkám, že někdy, no to jsou ty... Pozor, čtěte to, brzy to bude smazáno, jo? Někdy se na tenhle efekt hraje. Takže tohle si připravit a hlavně my se musíme... Já považuji teďka za prvořady sjednotit se na té realistické a perspektivní vizi. Nebude to jednoduché, ale aby jsme viděli opravdu na 40 let dopředu, až se bude zase žít líp, aby neplatil ten vtip na rádio Jerevan, kdy bude lépe, už bylo. Už bylo. My musíme vidět, kam bude lépe. A musí to být tak jasné, aby jsme zatím šli, aby jsme byli pro tohle co ochotní obětovat. Jinak rád přijedu do Slezska, setkáme se a uděláme si ty výlety. Mě třeba Čantory je fascinovala, ten přechod přes slovenskou hranici, jo, tam ten je taky krásný. Já jsem vždycky znal ty Beskydy jenom z té strany směrem k tomu Bílému kříži a tam. A teď jsem objevil tu druhou stranu, která je taky nádherná. Tam je nějaký pirát, ale to je přemýšlivý pirát, on se jmenuje pan nějak Konečný, nebo tak nějak, je to polského původu, Januš Konečný, nebo tak. A ten je z Vedrině, nebo jak se to jmenuje. On není, to je přemýšlivý kluk, jo, a který je vlastně z toho regionu, takový česko-polský, a ty vztahy tam byly vyhroceny. Krásná obla. Takže pozdravuju tam. Tak já tady mám další SMS-ku. Jsem alergická na léky. Očkování by pro mě byla rovnou eutanázie, píše paní Tesařová. Tak ona tady už nám psala, že investuje do místo očkování do roušek, do potravinových doplňků a vitamínů a všeho a používá taky izopinosin. A teďka ale poslední dotaz, pane docente. Paní Tesařová, tak se nenechte očkovat, když jste na to alergická, to je opravdu, to je fakt. Ale pane doktore, co říkáte na to,
že tady se prosazuje vakcinace a přitom se zakazují prokazatelně léky, které třeba v Japonsku a v Indii tu pandemii zastavili. Mám na mysli ivermektin a izopinosin. Tam to používají, povolili to a nedávno, a to bylo i na našem mainstreamu, uvedeno, že v Japonsku to... Žaloba směřující k vládě v Indii, já vím. Ano, ano, ano. Proč to u nás zakazují? Normální přece je nemoc léčit a teprve pak preventivně vakcinovat a tady se neléčí. Já jsem právě přes někoho, kdo je napojen na rádio, tak jsem si obstaral ten Ivermectin z Polska, takže já ho mám připravený jako v zásobě. Já taky. Nejsou tak přesvědčené, že je tak účinný, protože jsou ty studie a opravdu tam si nejsou jisté. Já bych každému doporučil to, co doporučili mě. Žádejte u svého obvodního lékaře, nebo u toho, kterého patříte, pardon, ono to mě jinak dneska, žádejte ty mononukleární látky. Ty jsou účinnější. Tam je ten účinek doložitelný. Ono jich je dneska nedostatek, takže ale brzo jich zase bude dostatek. Teď jsme momentálně v opravdu blbý situací, takže lidi, chovejte se obezřetně, jo. A když by potom to na vás přišlo, žádejte ty mononukleární látky, mějte ten Ivermectin v záloze, to nemůže uškodit. A jinak té paní, která poslala ten dotaz, zapomněla jsem tam na jednu důležitou věc. Procházky na čerstvém vzduchu. Lidský tělo musí být prokrvovaný, aktivizovaný a tak dále. Procházky jsou strašně důležitý, jo? I z hlediska psychologického. Jinak plný souhlas. Tak to bylo dnešní povídání, že máme 9. hodinu. Dnešní povídání s panem docentem Hradim Valenčíkem bylo opravdu skvělé a já jsem rád, že jsme se zmínili i tu geopolitickou situaci, protože to je uvození na zítřejší pořad, který tady bude představovat politolog profesor Oskar Krejčí. Takže tam bude mít na pořadu spíše otázku od Číny, protože on je odborník na Čínu. Ale zmíníme se o všem možném. Takže to bude zítra od 19 hodin. Pane docente, děkuji moc za to, že jste si na nás udělal čas. A až bude zase nějaký čas, tak já se ozvu, abychom si toto povídání, velmi příjemné povídání, zopakovali, ano? Ano, děkuji všem. Kdo chce víc, tak se podívá na můj blog, najdou mě snadno v Google a rád každému odpovím i mimo tento pořad a budu se těšit na další pořad. Jo, Oskara, pozdravujte ode mě. Budu. To nesmírně chytrý kluk, jo? Je. Dobrou. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, já se s vámi loučím taky.